Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude hlavně pro ty, co rádi nakupují přes internet, protože tady mám vlastně takovou, dejme tomu, recenzi nebo prostě moje zkušenosti s jednou stránkou, kterou jsem zkusila. A je to vlastně taková forma toho, že když jste zaregistrovaný na té stránce, tak můžete dostávat odměny za to, že nakupujete na internetu. Tak já na začátek jenom chci říct, že k těmhle stránkám jsem byla hrozně skeptická a prostě se mi moc ten koncept nelíbil, ani jsem to moc nechápala. A nějaká slečna mi o tom i psala nějak, když jsem dělala nějakýho z eBay nebo z AliExpressu, tak mi říkala, že právě když takhle hodně nakupuju, že bych právě takovouhle stránku nějakou měla zkusit, že ona to jako používá, že to je super a že z toho jsou ty odměny. Potom mi přišly ještě asi 3 nabídky ke spolupráci s tady s těma stránkama, ale to jsem bohužel odmítla, protože nebudu asi ani říkat bohužel, protože to jsem prostě odmítla, protože jsem vám nechtěla dělat recenzi na něco, na nějakou stránku, ke který nemám já žádný vztah a kterou bych ani asi já sama neskusila. Ale prostě jsem si teď řekla, že jako nemůžu soudit tu stránku nebo tu formu těch odměn, když jsem to ani nevyzkoušela, a proto jsem se teda rozhodla zaregistrovat na stránce plnapeněženka.cz. Myslím si, že to takhle je správně, ale když tak budete mít někde zase nějaký odkazy. Tak já jsem se teda na té stránce zaregistrovala, vytvořila jsem si tam účet a vlastně když vy se na téhle stránce, konkrétně na téhle, asi nevím jak to funguje na těch ostatních, tak se vám přičte odměna za zaregistrování, jakože jste tam nový uživatel, 50 korun. Ono se to teda nepřičte hned, já jsem se právě strachovala, že prostě jsem se zaregistrovala a nic mi nepřišlo, ale přijde to za pár hodin, až se to vlastně načte, že jste se tam přihlásili. Tak potom už si stačí jenom vybrat obchod, z kterého chcete nakupovat, a máte tam opravdu celkem dost obchodu, je tam celkem dost velký výběr, od kosmetiky, po oblečení, nebo třeba i nějaký restaurace, nebo třeba i rohlík.cz, jestli to znáte. Prostě vážně hrozně moc odvětví. U každého e-shopu, který tam vlastně je, máte vždycky napsané procento, které se vám přičte jako ta odměna. Takže někde jsou třeba 3% z té nakoupené částky, někde je třeba 7,5% a tak dále. To se u každého e-shopu mění. A protože mě už dochází pečující kosmetika, tak jsem se rozhodla objednat z e-shopu krása.cz, protože si myslím, že tohle je i celkem jako známý e-shop, tak jsem si říkala, jako proč z něho neskusit objednat, a vlastně musíte na ten e-shop kliknout přes tu plnou peněženku, přes ten odkaz plný peněženky, jinak by to vlastně ta odměna nefungovala a nepřičetla se vám. A co jsem si z krása.cz objednala, uvidíte až později, teď vám ještě dovysvětlím, jak to celé funguje. Takže já jsem nakoupila za 452 korun a s poštovným to teda bylo 531, ale to poštovné se vlastně do té ceny nezapočítává. Tak a ještě jsem zapomněla říct, že na tom e-shopu krása.cz je 5% odměna vlastně z té částky. A mě když ta odměna přišla, což trvalo asi den, tuším, nebylo to zase hned, ono se to musí všecko ověřit a takhle. A zjistila jsem, že to vlastně není těch 5% z těch 452 korun, které jsem nakoupila. A až po vysvětlení jsem zjistila, že ta odměna těch 5% se vám neodečítá z té opravdové částky, za kterou nakoupíte, ale z částky bez DPH, která je teda nakonec 373 korun celých 55 haléřů. Takže vlastně vy zaplatíte sice cenu z DPH, ale ta odměna se stejně počítá až z té ceny bez DPH. No a pokud vás zajímá, nebo jste si ještě nevypočetli, jakou odměnu jsem teda vlastně dostala z tohohle nákupu, tak bylo to 18 korun a 68 haléřů. Takže tohle by se už třeba vyplatilo, kdybych nakoupila za fakt nějakou obrovskou částku, anebo pokud bych nakupovala opravdu často. A ještě jsem zapomněla teda říct, vy jak dostáváte ty odměny, tak vlastně to máte jakoby na tom účtu, tak se vám ty odměny připisují na té stránce plná peněženka, jenže vy si je můžete vybrat nebo dát si je poslat na účet, až když dosáhnete celkové částky 100 korun. Takže já tam mám momentálně 50 korun, který jsem vlastně dostala za to přihlášení,
plus těch 18 korun a 68 haléřů. Takže bych musela ještě jako párkrát nakoupit někde, aby se mi vůbec těch 100 korun přičetlo na účet a abych je vůbec dostala. Myslím si, že tohle se vážně vyplatí, jen pokud nakupujete opravdu hodně často a pokud hlavně tam jsou třeba ty e-shopy, z kterých vy hodně nakupujete. Já třeba nakupuju z čínských e-shopů, které tam teda bohužel nejsou. Je tam teda AliExpress, ale tam jsem četla, že to musí tu odměnu nějak schválit ten prodejce a úplně jsem se v tom nějak nevyznala, přišlo mi to složitý, takže jsem to radši neskoušela. Ale myslím si, že jako určitě to taky bude fungovat, ale já třeba z toho AliExpressu nakupuju za malý částky, takže myslím si, že ty odměny by nebyly až tak velký. Tak a teď se konečně můžeme vrhnout na to, co jsem si teda koupila. Bylo to teda z té stránky krása.cz a první mám tady tuhle micelární vodu od Mixy. A já jsem si ji teda vybrala, protože už mi dochází ta moje od Garnieru a chtěla jsem tuhle od Mixy vyzkoušet. Měla jsem od Mixy i odličovač a jsem zvědavá na tuhle. No a protože mi dochází i odličovač, tak jsem si koupila tenhle dvoufázový od Garnieru. Já zbožňuju dvoufázový odličovače, hlavně ten můj od Rioru, ten je úplně top. Ale rozhodla jsem se, že to zase trošičku změním, já si ho vždycky kupuju, pak zase to změním a koupím si jiný, ale prostě vždycky se k tomu Rioru vracím, protože ten je pro mě zatím úplně nejlepší. Tady to je teda Garnier 2 v 1 posilující odličovač očí, ale já to teda budu používat na celý obličej, nejenom na oči. A mimochodem všimli jste si té fialkové barvy? A mám tu ještě jednu věc od Garnieru a to je tenhle krém. Mně opět dochází můj krém, který používám, takže tentokrát jsem se rozhodla, že si teda koupím tenhle, ten novej. Vypadá teda takhle a měl by to být teda Garnier Pure zmatňující krém. Je určen pro smíšenou nebo mastnou pleť, která má tendenci se lesknout, což je úplně právě pro mě, protože mám právě smíšenou až mastnou pleť, takže mám tady s tím celkem problémy a ráda na to používám právě tady ty krémy. No a poslední věc, tady mám tuhle masku od Freemana. Je to vlastně ta maska, která se slupuje, což tady ty masky já úplně zbožňuju, protože jako já si dávám ráda masky, ale pak mě strašně nebaví se to smejvat a prostě mám ráda strašně tady tu, že si ji můžete jenom sloupnout a už vlastně pak si to jenom maliličko dočistíte ten obličej, ale dostane se vám to nikam třeba do vlasů nebo takhle, prostě nemáte to všude a je to takový jako pohodlnější. Je to teda slupovací maska, granát a jablko 15 ml. Je to vlastně jenom takovej ten, dejme tomu, vzoreček, já úplně až tak jako masky nepoužívám, takže jsem si nekupovala celou takovou tu tubičku. Já právě od Freemana ještě jednu masku mám, ale takovou tu modrou a tu mám právě v tom plném balení a taky to jako úplně moc nespotřebovávám, takže jsem radši zvolila jen to maličký balení. No a z tohohle celého nákupu jsem ušetřila těch 18 korun. To se vážně vyplatilo. Asi musíte posoudit sami, jestli se pro vás ta plná peněženka a ty odměny vyplatí, jestli nakupujete hodně přes internet nebo třeba vůbec. A musíte prostě posoudit sami. To by bylo všechno pro dnešní video, já doufám, že se máte krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!